Zdravím lidi, mé jméno je Otrar. No a dnes mám pro vás po delší době díl ze série Tipy a triky, které by vám měly pomoct stát se lepším hráčem ve hře World of Tanks. No a tento trik můžete využívat víceméně na každé mapě, když se snažíte dostat do vaší finální pozice, stejně tak jako já tady, když se snažím dostat na ten Heavy Flank s mojím Thornwagnem. No a trik spočívá v tom, že otočíte vaši věž směrem k pozicím, kde obvykle můžou být nepřátelské stroje, což já tady mířím na ten balkon, kde si často právě bývají ty nepřátelské TDčka nebo nepřátelské střední tanky. No a právě tady vidíte, proč byste to měli takhle udělat. Nejenom, že kdybych se tady spotnul od nějakého lighta, tak tím, že otočíte tu věž směrem k nepřátelským tankům, tak zvýšujete šanci, že zablokujete poškození, než když tu věž budete mít takto, tak zároveň potom můžete získat první ránu úplně zdarma. No a tyto detaily z vás počase dělají lepšího a lepšího hráče. Takže já doufám, že se vám tento trik aspoň trošičku líbil. Samozřejmě říkám, většina hráčů, když jedou na svoji pozici, tak prostě koukají směrem před sebe a to je velká chyba. Takže nasměrujte vaši věž směrem k nepřátelům, protože vám to dost pomůže a může to také zlepšit váš výsledek v celkové hře. To by bylo pro dnešek všechno a těším se na vás zase brzy příště. Mějte se krásně, čus čus.